Máme tu novou sérii Extended Series od Upper Decku 23-24, kterou si rozbalíme v rámci Goldbreaku pro naše uživatele. Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte po menší pauze na našem kanálu Absolute Card Collector. Nebojte se, nezahálili jsme, máme toho pro vás hodně přichystaného, ale trochu jsem změnil program a věnoval jsem se vývoji. Hned po prázdninách to nás toho čeká opravdu moc. To si ale necháme na pořad 22 minut, kde si o tom více popovídáme a který bude zveřejněn za pár dní. Dnes tu máme ale červnový Goldbreak, kde stihneme aspoň jedno červené video a podařilo se mi získat nové Upper Deck Extended 23-24. Které jsou letos velmi dobře plněné, je to samozřejmě ročník Conora Bedarda, který tam má Young Guns Canvas, s tím se právě Upper Deck snažil ještě spopularizovat tuhle sérii, která mě vždycky bavila, nebo ten první ročník 2021 byl malinko slabší, ale zase 2022 už byly super a 2023 byly taky parádní, takže letos tam přidali ještě Bedarda, navíc tam cíleně dali Young Guns Logana Cooleyho, je tam Jirka Kulich, takže určitě má co nabídnout, krom toho je tam spoustu krásných insertů, na kterých právě může být i Bedard a všichni nováčci z celého toho roku. Na rozdíl od Series, toho tam máme více. Podle mě více zábavného. Jediným takovým neduhem jsou ty first round draft karty, což jsou takové řadovky s tou fotografií z draftu, které jsou brány mezi Young Guns, takže máte třeba 4 Young Guns a 2 tyhle draft karty, ale může na nich být Bedard, Carlson a podobně. Takže to asi nějak zkousneme. Samozřejmě, co je Goldbreak? Je Goldbreak free pro naše Gold uživatele, kdy každý měsíc vybereme nějaký box a ze všech Gold uživatelů vylosujeme v tomhle případě 32 uživatelů a jim přidělíme týmy. Takže hodně štěstí všem, komu se podařilo získat tým. A myslím, že nejvíc na 5 budou ty, co mají ty dobré týmy a hlavně tedy Chicago, tak doufám, že se nám poštěstí něco dobrého. Tak jenom se mi to podařilo říznout, tak... Pouze byla dlouhá a on to taky samozřejmě Edmonton byl ve finále Stanley Cupu, hráli po každé ve 2 hodiny ráno, takže jsem byl vlastně poslední měsíc totálně opravdu nevyspalej, protože to je nejhorší možný čas, 2 hodiny ráno to nevydržíte, nebo já, který stávám normálně právě kolem 5. hodiny, tak nevydržím tak dlouho být zhůru a naopak zase vstávat, což jak jsem dělal, vstávat ve 2 bylo taky pro zbytek dnes smrtící, takže ta pracovní morálka byla trochu horší, ale my se jdeme teďka bavit kartama a ukážem si nové Upper Deck Extended. Takže radovky klasika, to projdu, jsou tam All Star zase, to je za mě taky super provedení, Halibak, Gergensons, Nosek a první UD Free Insert Matt Murray pro Dallas Stars, Seeing Red inserty, vypadají hezky, a na tom Gordie Howe, tady se přiznám, že nevím, jestli tam jsou třeba legendy v nějakém větším poměru, ale nevšiml jsem si. A první Young Guns je pro Chicago a je to Louis Kreber. Glendening, Suzuki, Johansen, Kastelik a Sean Dursey. Který myslím... podepsal s Utahem. Jsem viděl nějaký zmínky. Výborný obránce, mi se líbil za LA, nechápu proč ho pustili. A tam nechápu více kroků, Los Angeles, Petry, Ayafalo, Orlov, Bertucci, Dermot. Máme první Black Diamond a je tam Mackey Samoskiewicz pro Floridu. První Beehive a to je dobrá trefa, je to Leo Carlson. Beehive byly dělány takhle. A byl to ten dřevěnej, někdy by okraj. A tady máme super kanvasku Retired Stars. Předpokládám Mario Lemieux, to že jako retard to bude, ještě tam jsou nějaké ty All-Star varianty, tak nevím jak je to přesně, ale tohle bude super trefa, takže gratulace Pittsburghu a Mario Lemieux. Jesper Fast, Craig Smith, Adam Růžička a Erik Karlsson.
No, tak zatím Suprově druhý balíček, hodně dobrý, a prvním Gordie Howe, ve druhým Mario Lemieux. Protože je to produkt cílený na Bedarda, na nováčky, zatím super. Carlo, Checklist, Johnson, Ryan Reese, další, UD Freed, Highcut a Levi Merilainen. No, jedna ta Outburst by tam měla být, a to jsme trefili Suprově pro Toronto, David Kampf. Gratulace Torontu, a tady jsou ty draft karty, a tady konkrétně Jacob Pelletier pro Calgary, Oleksiak, Rodriguez, Ulmark, Zadina, Nicolas Roa. Ty řadovky budu dát bokem. No, ty videa přes to léto bude opravdu méně, protože tady je opravdu horko. Severson, Hathaway, Asiari, Tarasenko má pěkný záběr, další UD Free a konkrétně Alex Laferriere a další parádní Singret a tentokrát Tomáš Hertl a další superméno na Young Guns, takže máme hodně povedený box, a to je Adam Fantilli pro Columbus Blue Jackets, takže velká gratulace. Kevin Shattenkirk, další checklist, Johnny Goodrow, Filip Tomasino a Sam Steele. Další balíček. Sam Lafferty, Antti Ranta, Luke Shen, Radko Gudas za Anaheim, Alexander Barkov a super trefa pro New Jersey Devils, protože to je quadruple diamond, Luke Hughes, paráda, dvě z těch velkých men. Gratulace Devils, pro Kings Anže Kopitar, další kanvaska Steven Stamkos, Tyler Pitlick, Myers Geeky a River Van Riemsdyk, takže zatím velké lákadlo, na mě působí tenhle box. Velice dobře plněné, podle mě. Ještě by to chtělo nějakýho Bedarda. Tady skákat radostí, ale jako Fantilli, Hughes, Lemieux, Specka, Milligram, Monahan, Stuart Skinner, Sandin Silverskates, ty jediný se mi nelíbí tolik, a Matty Beniers, ale tyhle jsou parádní, Holoview, Cole Caulfield, Connor Zary, další tenhle draft, další pro Calgary, Bovillier, Kamper, Carlson, Šarangovič a Marino. Další. Balíček Sidney Crosby, Wheeler, Cole, Sorokin, Rantanen a růžová dazlerka, a na ní Owen Tippett. Uvidím po poměru. A Mario Lemieux, Singret. Paráda, další legenda. A dívejte se na to. Pro Arizonu Logan Cooley. Retro Young Guns, tohle je vlastně ročník 8-9 design. Je Logan Cooley. Pierce Sutter, Connor McDavid, Cam Talbot, super záběr a Jack Hughes. Travis Monique, Justin Schultz, Kevin Hayes, Connor Clifton, Kel Makar a další UD Free, a tahle je limitovaná. A to je Jackson Lacombe, 40 z 200. Další Singret je Brad Marchand a další retro Young Guns je sice Chicago, ale není to Bedard, ale to Kevin Korčinski, to už je trošku lepší jméno. Korpisalo, Johnson, Bunting a Max Domi. Tak, ještě nás to hodně čeká. Nick Foligno, Sprong, Haula, Brock Nelson a Logan Cooley na Silver Skates a Angus Cruikshank.
levé křídlo Ottavy. Na Young Guns, Jonas Korpisalo, další Ottava na Canvasce, LR, Saros, Provora, Flut a Jujar Keira. Brandstrom, Lauko, Kerfoot, Merun, Druan a tyhle ty holo Gear FX jsou taky super a Tyson Forrester. A Leon Dry Sighton do Zlarce a další retro, tentokrát designu, kdyby řadovky, je Kale Makar pro Colorado Hall, Namestníkov Zucker a Couturier. Takže Riley Smith, Ryan McLeod, Adam Fox, Brady Tkačak a máme tu další UD Free, už jsem doufal, že je to Bedard a je to opět Kevin Korčinsky. A tady je ale Ondřej Pavel na Young Guns pro Colorado. Jsem viděl v checklistu, hráče teda neznám, ale Čech na Young Guns potěší. Blake Wheeler za Rangers na Canvaxe a Texier stál Dakota Joshua. Buxted a Kellery, máme to. A máme tu poslední balíček. Doufejme tedy, že se nějaký Connor Bedard podaří tady. Ale i tak si myslím, že máme super plnění. Měli bychom mít acetate kartu, jestli dobře koukám, protože to by měla být jedna na ten box. Tony DeAngelo, Blackwood, Lewis. I Simon, Sammy Blair a je to tato kráska, to se mi moc líbí. Heroes a Brad Marchand. Vlastně v tomhle designu byly drift inserty takové jednoduché bílé, ale tyhle ty acety se mi líbí hodně. Jack Hughes na Holoview a je tu jeden, paráda. Gratulace Chicago, jeden se povedl a je to Beehive rookie Connor Bedard. Paráda. Anderson, O'Reilly, Klingberg a Leon Dreisaitl, takže jsme to zakončili Bedardem. No, za mě maximální spokojenost, doufám, že jste spokojení vy, protože Logan Cooley, Adam Fantilli, na Young Guns, tady Mario Lemieux, Gordy Howe, Tomáš Hertl, UD Free bylo hodně, Luke Hughes na té Rookie Gems, tady Mario Lemieux, Retired Stars, David Kampf na tomhle, jako super, za mě úplně super a ten Bedard to teda zakončil, takže super produkt, za mě strašně zábavný na otvírání těch extended pro mě vždycky. Jo, pokud vlastně series dřív byly jenom o těch Young Guns, tak tohle je super zábavný a ti nováčci tam jsou prostě všichni dohromady. No, takže za mě super, doufám, že se to líbilo i vám a my si dáme soutěž, kterou jsme měli teda pravidelně každý měsíc. A teď jsme pro vás připravili tím, že těch videí přes to léto opravdu nebude tolik, protože jsem ten vývoj naplánoval ještě na celý léto a chtěl bych se více věnovat tomu. A v září nás potom čeká velká naše sběratelská akce, určitě si o tom více řekneme, jak jsem říkal, ve 22 minutách, kde oznámím i termín srazu, který bude teda až v září před začátkem sezóny a do té doby vlastně chceme vyvinout nové funkce, které vám tam představíme a s tím bude spojená i soutěž, která by měla být takhle velká přes 3 měsíce vlastně a měla by končit vlastně před tím srazem. Takže nachystali jsme pro vás opravdu lákavou cenu a tu si teďka představíme. Takže doufám, že vás naše soutěž zaujala, dejte proto odběr, sledujte naše další videa, který bude trošku méně, ale těším se hlavně na těch 22 minut a pokusím se najít si čas i nějaký další, ale hlavně se těším na ten vývoj a na to, co se bude dít na našem webu absolutcardcollector.cz, kde se na vás těším, mějte se krásně, ahoj.